Tak to, že jsem se nakupil, tady se nacházím tady ve městě Milovicích, tady do toho puštěné nějaké sovětské přízemní budovy. A teď se můžu pojít tímto směrem, co mě cestky, jo. Takže jdeme na to. Tak. To je ten příjemný podle celou tady. Krásu. Tak to je taková ta malá, taková velká místnost. Buď to kancelář nebo sklad. Jo. Ale co to vidí na tom okně? Něco pěkného. Zajímavého. Jsi mi zdala, to taková ta paterka. Příš takový ten. Dětský prostorý fen. Taková dětská hračka to je. A díra v stropě koukám. Tak jo. To bylo světlo ještě. Tady vidíte nějaký septik, jo. Metr hluboký. Taková paška. Taková kolu. Olivína. Zlatý pažant. Obýmka na žárovku. Taká ta trubka topinářská. No, tady jsme byli. Pivátek. Toaleta. To je ruský záchod. No to je turecké šlapací, jo? Málo by si se také setkal. Hele, to je splachovací nádrště, to jo. Že takhle funguje. A to šoká, že tady dám něco trošku. Jo, to je kombinovaný to je. Jo. To je takový turecký záchod. Myslím, že je to daleko co. Vadlo. Ukám.
špička. Jo. Hele. Výhled přímo do bývalého opuštěného sovětského kulturního střediska, to jsem tenkrát měl byl. Ale není to takhle nepřístupněný. Uzavřený prostě. Nepřístupněný ještě nebudu. Vlastně bude jako chryčky. Kouka. Sovětské stylu. Zrovna to umývalo, to je takový korpus. Začalo třísky tyho. Jo. Vytrace otvory na páru. Jo, to jsme ještě byli. Když připadá jako ten sklep, ty vole. To je taková ta jáma. Ještě mi zbytla taková taktická místnost. No, jo. Super jámy. Myslím, že tady, jo, to je směšný byli. Myslím, no. Jo, tebe to je elektrozadě vyrobovaný. Ty čtyři dráty, koukám, ty vole. Dobrý. Takový turážený kizy. Ukřímky nějak šumke? Jo, naprosto jo. No, to jsme byli už tam. Na místnosti. Pět. Jo, to je. Od kola. Jo. No, teď jsem to tak všechny byl v tomto chodě. Takhle. Takže pomozené nějaké ty nepotřebné věci, už ty dveře, ty vole. Hele, grill. Je to rozsoudek. Škoda, tyjo. Myslím, že pěkně zaslej. Hele, tak se rozlučím, no, hele, tak nic hezky. Čau, čau.